Proč ne? Proč tě porazíš? Jo, já porazím. Ještě tady někde píchneš, tak já tě zabiju. A už taky píchnem to kolo. Jede to už, amore. Jo, jede to. Co píšou? Uka. Normálně už píšou. Hlavu máš tvrdou, tobě je helma k ničemu. Ano, Marci. Vy jste tady závod? Ne. Chceš poradit? Kapitáne, jak se bude? Dobrý. Dačem, doufám, že bych se mohl jít to. S kapitánem, bratkem, si dáme závod. A běž, vole, pojď, Radku. Proč vás tak vystoupí, já mám tady úplně koule v prdeli. Radku, pojď, vole. Tak, začej, tři. Ne, první, tady se vzmoku. No to uvidíme, tři, dva, jedna, teď. Ty vole, no, tak kdyby to nebylo. Co? Zdar Jirko, co tam máte za šťávy? Co mám za šťávy? No to jsou holky. A jaký? Vej, Vaňa. Máme mi to jedno. Ty kvinta, pojď sem. Já jsem na pít, vole. Můžeš jít na nějaký téma, třeba. Já nevím, jaký. Já mám. A ty proč jít na téma? Já jsem dal tak téma, takže se tady bylo 4 roky. Dej, tak je to problém ty. I tady se říkáte. To byl Marťas. Co pak děláš, Adeško? Nic. Ty nevíš, co děláš ráda. Nic, to je jako fiskal. Okay. No, co? Hraní her jaký? GTAčko třeba, Roblox. Roblox, klasika. Minecraft? Avky, bavky, to se řekne, jak se říká ve školce. Kauku, a do jaký třídy chodíte, slečnej? Do sedmi. No, tak to je dobrý. Do pátý. Kolik je tobě? 13. No, 13. 13 taky, okej, okay, dále, 13. To je dobrý, 13, tak to je pohledička už. Marci si poslala trenky. Bez srandy. Jedli jsme a jako, a těhle si se vzítě. Víš ty, ne? Já. Jo, ty. Mě 20 let, brácho, proč bych to dělal? To je dobrý. Většinou už holka řekne, že ne, tak se stydí buď, anebo na to nechce odpovídat, je to tak? Spíš stydí. Fakt se stydíš, jo? To je krásný. Ty se taky stydíš, vymar, že jsi se červená, člověče, krtačku. Jo, myslím, no. Ne. Jsi to předívka, ne? Ne, jsi se, brácho. Víš, co je divný, že v Postřižínský, že piju postřižínský pivo a v Postřižíně mám svoji ex, čili piju jí. Pane Bláha, v ústecké kebabárně máme pro vás místo, potřebuje někoho s vašimi zkušenostmi. Zedník s řidičákem výhodou, plat podle toho, jestli bude kebab poživatelný. Musí být. Dajte s ním zatím, teď se mi nepovedlo, tak ho s ním, mám ale strašný hlad. Čum, jo? Aj! Ne! Teď to schaluješ. Chipsy? Jo, ty je rád. Dobrou chuť, borci. Good appetit. Se boží pokličko. Dobrý. Ne! Please, don't be extra hard. Jeblý. Chceš posunout? Ne, dobrý. Zapíš na ten nůž, ne? Dobrý.
naše není. Vědecký ústav České republiky. Můžeme si váš hrnec vypůjčit k vědeckým účelům. Bují tam určitá forma života, kterou by stálo za to prostudovat. Těch vám se prospadá jeblí! Jdeme. Takže... Máš brousky? Nemám. Přát to. Ježišmarja, v životě se neposrali, jo. Asi každej. Co vypere, jde se dál, ne? Ne? 20 ne? Ježišmarja, ty o tom ani nevíš, brácho. Ty jsi se tak ožila, že jsi tam posral, pochcela mi psala tvoje holka. Ale já to vědět nebudu. Ajaj! Nevím. To je zajímavé. Co je, nejde ti to? Ne, udusil jsem se pít. Ty máš pesu? Holky jsou jako piliny. Dobrá podestýlka. Nebo jo, to jak jsi mi volal poprvé, tak opravdu, kdo to je? No to jsem já! Zlobr! Jo, a to nemůže být nic těžkýho. A co ukáž, vole? A uvidíme se ale až dolů večerky, brácho. Dolů večerky, nejenom kousek. To nevím. Ježiši. Já bych. Já bych. Aaaaaj! Ne! Čet, ryb! Se ztratili. Včera jsme vykutali. Ježiši. Arad, gospodár! Píče, já to vidím. No jedno, jsou před náma. Teď finta, to byla úplně finta. Už jede ta brza. Mě by zalít. Hej, svěží. Co volal jsem ti, proč jsi to rozvedal? Hej, nemám teď čas, brácho, teď držím vojenství, teď nemám čas, fakt ne.